Hezký dobrý den všem fanouškům Čáslavy Třešátku a příznivcům našeho fotbalového klubu. Tentokrát o velikonoční neděli nastoupili Černé kočky v rámci 18. kola první A třídy skupiny B proti Přibyslavicím, které hrají v bílém. Jen pro připomenutí dodávám, že rozdíl mezi oběma soupeři před vzájemným střetnutím na jaře byl propastních 26 bodů a první zápas na podzim v Přibyslavicích skončil ve prospěch nynějších domácích, tedy Černých koček, v poměru 2-0. A tak všichni očekávali, co se bude dít od dnešního vzájemného střetnutí. Každopádně už od prvních minut bylo jasné, že prim budou hrát Čáslavice. Přibyslavice totiž na jaře získali všeho všudy pouze jeden jediný bod, ale pojďme se už věnovat samotnému zápasu. Tady nám běží druhá minuta, sledujeme dlouhý nákop golmana Luboše Dítě. Míč propadl až do pokutového území a Tomáš Kalaj si vzpomněl na poslední domácí zápas v rámci jarní části sezony a znovu parádním lobem poslal Čáslavice v druhé minutě do vedení. Pojďte se ještě jednou podívat, jak se celá šance narodila. Skutečně šlo o výstavní branku, která se skutečně narodila náhodou, ale o to byla krásnější a hlavně důležitější, protože Čáslavice se po dvou minutách hracího času mohly uklidnit a bylo to na jejich hře znát. Tady centruje Jedlička a další šance Kalaje. Tentokrát ale Tomáš Kalaj nedokázal zamířit přesně. To už jsme se ale přesunuli do dalších minut, kdy Luboš Dítě opět nakopl balón až k hranici velkého pokutového území a znovu Tomáš Kalaj v parádní příležitosti, ale znovu nedokázal překonat hostujícího brankáře. To už běžela 17. minuta, kdy obránce Čáslavicátku Marek Pokorný poslal dlouhý ze středu hřiště do vápna a ten parádně stečoval Jiří Rigl. A golman hostí byl bez šance. Podívejte se ještě jednou na ten elegantní náskok a překvapující reakci golmana Přibyslavic, který jednoduše na změnu směru nemohl reagovat. To už jsme se přesunuli do 29. minuty, kdy Jedlička nacentroval, Urban si zpracoval míč, vystřelil a podívejte se, jak míč prošel děravou obranou hostujícího celku a po půl hodině hry tak Čáslavice vedly lehce 3-0. Pojďte se podívat, jak se z toho radovali osobní příznivci Jardy Urbana. Čáslavický kotel o sobě dával v průběhu zápasu hodně znát a bylo vidět, že reportáž z Třeště je opravdu zaujala, protože poprvé byli slyšet také fanoušci Čáslavicátku a pochopitelně jsme za to všichni, včetně hráčů, moc rádi. Pojďme ale ještě jednou k té 29. minutě, kdy Jaroslav Urban dokázal střelit i přes teč jednoho z hostujících obránců třetí gól a stanovil tak i konečný výsledek prvního poločasu. To už jsme ale ve druhé půli, kdy domácí opět tlačili na pilu. Marcel Šimek málem protrhl síť v 54. minutě, kdy si na vápně zpracoval balon po odrazu z rohového kopu a nikým nehlídaný propálil hostujícího golmana. To už ale běží 79. minuta. Michal Bělák poslal míč do vápna, ten si zpracoval Jiří Rigl, obhodil si golmana a zkušeně zakončil. A Čáslavice 11 minut před koncem vedli už 5-0. Musíme říct, že Přibyslavice v tu chvíli a dlouhou dobu předtím byli zralí na ručník. Trošku se omlouváme, že nenabízíme ani šance fotbalistů v bílých dresech, ale kromě standardních situací, případně rohů, nebylo nic, co by stálo za zaznamenání. Ale o tom, že by si vytvořili nějakou gólovou šanci z těchto příležitostí, se rozhodně říci nedá. I proto už se můžeme přesunout 4 minuty před koncem druhého poločasu, kdy Jiří Novák zavezl míč až na polovinu hostí, poslal míč na nabíhajícího Běláka, ten přetáhl balón a po hlavičce
Tomáš Rigla se míč dostal až k Tomáši Kalajovi, který druhou brankou v zápase dokázal napnout síť a Čáslavice tak 4 minuty před koncem vedli už 6-0. Můžeme podotknout, že to už byl konečný výsledek zápasu. Přibyslavičtí toho měli opravdu plné kecky. Může to dokumentovat i situace zhruba 2 minuty před koncem druhého poločasu, kdy jednoho z borců v bílých dresech chytla fatální křeč. A únava nejen z výsledku, ale i z předvedené hry byla na nich jasně patrná. Asistovali sportovně Jiří Novák a Petr Kilíšek, kteří se nakonec o borce v bílozeleném postarali. A tak zápas mohl v klidu pokračovat. V úplném závěru si i standardní situaci vyzkoušel z recese gólman Luboš Dítě, který je pověstný tím, že umí zahrávat jak standardní situace, tak i pokutové kopy. Jeho střela ale nic nezměnila na konečném výsledku. Takže se můžeme rozloučit s konstatováním, že Čáslavice v rámci 18. kola první A třídy skupiny B porazili na svém hřišti Přibyslavice 6-0, po poločase 3-0 a zaznamenali tak nejvyšší vítězství v rámci jarní části sezony. A teď už si užijte radost s čáslavickými fanoušky. Další videoreportáže nabídneme už z neděle, kdy Čáslavice zajíždí na půdu Bohdalova, kde od 16.30 budou usilovat o další 3 body.